Takže ahoj všichni, já vás vítám zase u nového videa. Dneska je opět neděle, já mám pro vás připravený další příběh. Doufám, že se vám bude líbit. Já prostě vím, že pokaždý říkám to stejný, ale... It is what it is. Každopádně, jak se sluší, taky na začátek musím poděkovat za to, že sledujete videa, lajkujete, komentujete, moc mě to těší a samozřejmě taky pak mám i větší chuť prostě si hledat takovéto témata a zpracovávat tyhle videa, protože jak si umíte představit, bere mě to hromadu času. Takže doufám, že to aspoň maličko oceníte. Jinak dneska mám teda pro vás připravený příběh, na který mě přivedl jeden můj kámoš. Tímhle zdravím svýho kámoše Paprika. Čus. A díky za ty. Každopádně tohle je vzkaz jenom pro tebe. Sejdeme se na vovku. No, ale já to určitě nebudu zdržovat. Jako vždycky, pokud se vám video bude líbit, zanechte mu komentář, like, nebo ho sdílejte. Nebo tady na tom kanále nechte odběr a my jdeme na video. Takže náš příběh se odehrává v Číně a stal se na počátku 90. let minulého století. Já vím, že tenhle ten časový údaj zní, jako kdyby to bylo už prostě strašně dávno, ještě někde za krále Klacka, ale ono to je prostě jenom před rokem 2000. Ale prostě my, co jsme se narodili trošku před rokem 2000, tak si pamatujeme na tu dobu, když přišlo to milénium, to 2000. A tenkrát jsem z toho byl hrozně vyplácený, protože jako takovýhle hustý datum, že to zažijeme zrovna my, prostě 2000. Chápeme se. Ale to jsem prostě teďka trošku odbočil, to je úplně mimo. Prostě náš příběh začal na počátku 90. let minulého století. A pokud mám být konkrétnější, tak to byl rok 1987. Tento příběh by údajně měl být doložen několika novinovými článkami a několika zápisech v kronikách v té době, takže prostě se to jakože opravdu stalo, nebo aspoň nějaká část tohohle příběhu. Vím, že zas to třeba můžu poplíst, nebo našel jsem si nějaký mylný informace, ale dejme tomu, že ten základ tohohle příběhu je prostě pravdivý, což je na tom ten největší bizár. Jak už jsem řekl, v tom roce 1987 se v Hongkongu ve všech novinách začaly objevovat zvláštní články. A to o tom, že se měl na nějaké ulici najít chlapec, který o sobě tvrdil, že není z tohohle století, a to dítě údajně nebylo z toho času, ve kterém se objevilo. Prý se objevilo na ulici a dokonce mělo i dobové šaty, prostě ze své doby, a strašně všem tvrdil, že pochází z Číny a že zrovna vládnoucí císař se jmenuje Kangxi. Asi tady nemusím dodávat, že tenhle ten článek bude plný čínských jmen, který nevím, jak se čtou, takže sorry. No, ale to byl právě háček v tom našem příběhu. Protože tenhle údajný císař sice vládl hodně dlouho, ale v roce 1987 to opravdu nebylo. V tu dobu totiž tento císař neseděl na trůně už celých 265 let. Takže vyvstává otázka, kde se v tom chlapci vzala ta představa, že pochází ze 17. nebo 18. století. Ten hoch měl údajně pocházet z doby vlády třetího císaře manžuské dynastie Qing, tedy z let 1661 až 1722. Samozřejmě, že spousta lidí, nebo spíš většina lidí mu ze začátku nevěří. Nevěří mu ani ty věci, které má na sobě, které opravdu vypovídají, že by opravdu měl být z té doby, a nebo aspoň si musel sehnat opravdu důvěryhodný převlek. Ale potom se začínají právě dít ty zvláštní věci. Na celý případ se začnou koukat odborníci a začnou chlapce jakože studovat. A je opravdu divné, že malé dítě hovoří plynule archaickou čínštinou a dokáže vyprávět podrobně o životech dávno mrtvých osobností z historie Číny nebo Japonska.
Dokonce se později přijde, že všechno to, co on vylíčí těm odborníkům, tak se opravdu stalo a všechny ty události, co se měly stát, on popisuje s pozoruhodnou přesností. Ačkoliv vlastně třeba v té době to ještě lidi nevědí, že to takhle bylo. A ty všechny věci třeba čekají teprve na objevení, že někde objeví nějakou starou kroniku a tam se to všechno bude psát a to všechno pak v budoucnu potvrdí ty chlapcovy představy nebo představy. Vlastně ty chlapcovy výpovědi, co se údajně stalo za toho jeho života a dokonce on sám prostě nechápe, jak se dostal do naší doby. Dokonce se našel i jeden historik, kterému to samozřejmě nedalo spát. Když slyšel příběh o tomhle chlapci, tak ho to natolik zaujalo, že začal vlastně sám na vlastní pěst pátrat prostě v různých kronikách, jestli se tam třeba nebude psát o nějakém příběhu nějakého chlapce, který třeba v té době zmizel, nebo prostě se snažil najít jakékoliv divné nesrovnalosti v tom, co ten chlapec třeba vyprávěl těm odborníkům a všem těm vědcům, kteří ho zkoumali. A zdá se, že se mu to opravdu povedlo a v nějakých kronikách opravdu nalezne příběh o nějakém malém chlapci. Dokonce se tam dá prý najít i jeho datum narození a podle všech těch údajů on přijde na to, že to prostě musí být ten chlapec. A všechny ty záznamy tam potvrzují, že prostě žil v té době v Hongkongu a že právě z ničeho nic jeden den on zmizel. Zmizel a nikdo neví kam. Jméno toho historika, který toto vypátral, je Ying Ying Shao. A když tedy v jedné kronice najde příběh o tomto pozoruhodném chlapci, který se měl tedy jmenovat Yang Li Cheng, tak opravdu všechny ty věci do sebe začnou zapadat a je mu jasné, že se jedná o toho a samého chlapce. Opravdu měl žít za vlády císaře Kangxi. Po tomhle zjištění samozřejmě alarmuje všechny ty odborníky, všechny ty lidi, kteří tohoto chlapce zkoumali a ty si pro něj samozřejmě nachystají spousta dalších testů a samozřejmě chtějí ho ještě vyslýchat a dostat z něho co nejvíc. Ale tyhle plány už se bohužel nikdy neuskuteční, protože stejně jako se ten chlapec objevil, tak taky záhadně zmizel. Potom, co tento chlapec zmizí, tak ten náš historik, který vypátral vlastně ten jeho příběh, ten Ying Ying Shao, tak mu to prostě stejně nedá spát a hledá dál a prostě chce najít víc o tomto tajemném chlapci a chce zjistit třeba i něco z té minulosti, jak to bylo, nebo proč zmizel, nebo jak se to vlastně stalo. A právě super na tom je, že on měl zase štěstí. Takže po nějakém čase pátrání nalezne zbytek toho příběhu tohoto chlapce. Ale bohužel to asi nemůžeme označit za šťastný konec, protože on už asi tak šťastný nebyl, když se vrátil do své doby. V té kronice se píše: zmizel na 10 let a objevil se s myslí pokleslou. Prohlašoval, že byl v roce 1987 podle křesťanského kalendáře. Viděl obrovské ptáky, velké kouzelné zrcadlo, zásuvky, které sahají k obloze, barevná světla, které se zapínají a vypínají, široké ulice zdobené mramorem. A vešel do dlouhého hada, který se plazil obrovskou rychlostí. Zásuvky až do nebe by asi měly značit ty slavné hongkongské mrakodrapy, které už v té době sahaly opravdu vysoko. A ten had, tak to bude nejspíš nějaký vlak anebo metro. Jenže bohužel, stejně jako v roce 1987, mu ani v té jeho době, když se tam vrátil, tak mu nikdo nevěřil. Dokonce prý byl uznán za šíleného a za 3 týdny zemřel. Tohle vlastně tvrdí ta zpráva, kterou ten Ying Ying Shao našel v té kronice a jsou to vlastně poslední informace o tomto chlapci. O chlapci, který prostě ve své době zmizel na 10 let a údajně se měl objevit v našem roce 1987. Já už jsem jednou dělal video o něčem podobném, vlastně o cestování časem, to video máte takhle tady, klidně se na něj podívejte, je to opravdu dost podobný příběh a myslím si, že je tohle dost zajímavý. Tak a tady je konec videa a hádejte proč, protože někdo zase ztratil kousek celého záznamu, nechápu prostě jak, jako nebojte, už tam jakoby nic jsem neříkal, to bylo jenom rozloučení.
Takže jenom aby to nebylo tak utnutý, tak tady je taková vysvětlivka, že jsem zase já ten blbec. Takže sorry, sorry, sorry. Každopádně moc díky za to, že jste se koukli na tohle video. Kdybyste náhodou věděli o nějakém podobném příběhu, co se týče takhle tohodle cestování časem, určitě mi to napište, rád se na to podívám, nebo bych o tom mohl i natočit video. Každopádně tohle už je teda dneska všechno. Já se na vás budu těšit zase příští neděli. Mějte krásný týden a páčko.